žijí mezi námi, řeče o zdravotně postižených osobách, takzvaných vozíčkářích. Vytváří naše město a společnost pro tyto spoluobčany dostatečně dobré podmínky pro jejich život? To se dozvíte v naší následující reportáži. Ve čtvrtek 29. září odpoledne proběhlo před divadlem Antonína Dvořáka v Příbrami setkání vozíčkářů a handicapovaných lidí s vedením města. Tématem tohoto společného setkání byla diskuze o těžkostech, které vozíčkáři dnes a denně v našem městě zažívají, a také realizace stavby výtahu, díky kterému by se na představení dostala právě i tato skupina lidí. Pane starosto, dnes jste se sešel takzvanými vozíčkáři a debatovali jste o výtahu tady v Kulturním domě. Jak to dopadlo? No tak my jsme měli debatu nějakých 10 minut. Já myslím, že vozíčkáři odjíždí spokojeni. Vysvětlili jsme si, že není možné to, co se posledních 10 let nedělalo, tak z ničehož nic spravit během jednoho roku. Řeč je především o výtazích pro postižené a pro ty, co jsou pohybově nějak omezení. My jsme udělali dva výtahy letos v domovech s pečovatelskou službou. Další dva výtahy chystáme opět v domovech s pečovatelskou službou pro příští rok a bavíme se o tom a myslím si, že to tak dopadne, že bychom do konce volebního období měli zvládnout i výtah do divadla Rokina. Tak zeptám se, jak se žije vozíčkářům tady v Příbrami z hlediska průjezdnosti a vůbec dostat se do některých budov a na úřady, do divadla a tak? Já se jmenuji Populová, jsem z DPS Brodská v Příbrami. Tam v domě se nám žije poměrně dobře. Že jo, mluvím za všechny ty vozíčkáře, zkuste se po nich taky podívat. Jinak komunikace otřesné, komunikace jako verbální s technickými službami a potažmo i s radnicí v podstatě nulová, i když dneska jsme jednali, to už máte asi, že jo, na kamaře. No, co vám k tomu říct? Zkuste si sednout na ten vozík a projďte se Příbramí. Nic jiného se k tomu nedá říct, opravdu ne. Je to docela o statečných lidech sedět na vozíku. A taky je o tom, že potřebujeme empatickou, zdravou společnost, která nás nebude hájit. My se umíme uhájit, ale aspoň nám bude rozumět. A rozumět nám bude jenom tehdy, když si na ten vozík dřepne a potom městě se projede. Víc k tomu neumím říct. Ještě bych se zeptal, jak můžete třeba využívat bazén jako vozíčkáři? Dostanete se do bazénu, abyste si... Určitě ne, nedostaneme. Jednak teď je všecko v rekonstrukci, tak se tam pravděpodobně nedostane vůbec nikdo. A druhá, když si mě zvali městská policie, že by se o mě postarali, ale uvízlo to na tom, že já nejsem schopná se ani osprchovat, prostě nezvedneme my, co jsme tu na vozíčku, zadek z toho vozíku. Takže to už jsou problémy a od toho každý, byť složka pomáhat a chránit, dává hodně ručičky pryč, natož občané, že jo. Jednak mají jiné starosti a druhak tyhle starosti je nezajímají. No a naposledy dnes jste se tady sešli před divadlem, diskutovali jste se zástupci města i divadla o výtahu tady v divadle, tak jak jste spokojeni s výsledkem tady toho své jednání? No tak spokojeně, zůstala otázka v podstatě otevřená, protože nejsou peníze a do konce volebního období, snad chtějí s tím něco udělat, aspoň potud starosta a místo starostka, tak my doufáme, že se dožijeme. Teď jsme ve tché starinky.